Připravujeme se na zkoušky na FTVS 1. Ne, na kontroly, ještě jednou testu. Tak teď má víc to, aby... Na kontroly a prdel do nohou. Pardon. No to je ono. Hezky, Terka. Ne. Tak ještě. Ještě, počkej. Je to na tačkový strany. Je no, prdel si tam. Chudá Terka. Po první výjimek v životě, tak. Dobrý. To není žádný výjimek. Ha, ona ho udělala. Šup. Tak a teď, tady tu přehod, takhle ke mně. Šup. Tak a teď, tu zadní, ne, zadní, zadní přehod ke mně. Tak, obě ruce tady. Zkus nespadnout, dělej, tak. Nebo. Spadneš tady na to, tady ruky. Já jsem dokázala něco jiného. Ne, tak jde ruce obě. Takhle a přehoď tu zadní nohu sem. No. Tak, tak spadni nohu. Spadni. Tak spadni nohu. Šup. A pust se. Pust se dolů. Nebo nohu dej dolů a spadni. Eliško už nemůže.